Dneska jsme odehráli zápas s Kadaní a víceméně bylo vidět, že mužstvo Kadaně chtělo víc ten zápas vládnout, tak ho zvládli a my jsme dali jeden gól a měli jsme 8 přesilovek a málo střel, málo tlaku, málo bojovnosti, málo srdíčka, málo všeho to bylo, takže samozřejmě bez tohohle všeho, když to tam nedáme do zápasu, nemůžeme uspět. Kadaň. Těžko se to hodnotí, protože ten zápas jsme měli asi vyhrát, potvrdit nějakou formu stoupající před playoff, ale asi, jak vidět, tak se na nás dobře připravili. My jsme dostali hloupý góly a ta naše koncovka zkrátka poslední dobu je špatná. Nechci říct tragická, ale prostě špatná. Tak určitě nám to nevyšlo, chtěli jsme vyhrát za 3 body a na jeden gol doma asi těžko se vyhrává. Ne? My chceme každý zápas vyhrát a jestli jim šlo o playoff, nám šlo o to být pátý, líp umístěný, takže zkrátka měli jsme vyhrát. No. Zítra nás čeká Olomouc, jedeme do Olomouce. Ten zápas víceméně už nic nebude řešit, protože už skončíme na 5. místě a Olomouc na 3., takže ten zápas tam pojedeme odehrát a potom se musíme připravit a zregenerovat a v pondělí začne playoff a jestli se nepletu, takže zajíždíme do Jihlavy, takže to bude série náročná a teďka se potřebujeme dát dokupy. Potřebujeme odehrát ten zápas v Olomouci a pak zregenerovat, odpočinout a připravit se na to. Teď nás čeká i hlava, to už je po dnešku 100%, takže těžko říct, no hráli jsme tam vlastně 2 dny zpátky, že jo, takže víme, jak jsou na tom, měli bychom vědět, co na ně platí, takže dobře se připravit. A co se týče výsledků, tak jsme na tom líp, ale v playoff je úplně všechno jiný a tam budou rozhodovat maličkosti a může rozhodnout celou sérii jedna zbytečná chyba nebo jedno zbytečné vyloučení, takže my se na Jihlavu musíme připravit a dá se říct, že co teďka jemu na začátku, tak Jihlava začne doma, takže bych to tak teďka procentuálně viděl 55% pro ní, 45% pro nás, ale my se budeme snažit tam v té hlavě jeden zápas zvládnout, aby jsme přivezli nerozhodný stav do Hradce a pak uvidíme, jak to půjde dál.